Severní Čechy mají za sebou stoletou vodu. Ústí nad Labem hlásí téměř 3000 evakuovaných osob a vyplavenou čtvrť Střekov. Spojení Střekova s okolním světem zajišťují vlakové soupravy, které pendlují přes železniční most s rozbouřenou řekou Labe. Postižené oblasti navštívil spolu s některými ministry premiér Petr Nečas. To je velice nepříjemná záležitost především pro 13 000 občanů, kteří žijí ve Střekově, protože tam bohužel výše hladiny Labe byla vyšší, než je vybudovaná protipovodňová stěna. Takže ta sehrála svoji roli alespoň v tom, že byl dostatek času na bezpečnou evakuaci celého sídliště, celé vlastně této městské části Ústí nad Labem. Bohužel nakonec se nepodařilo udržet Labe v korytu, protože nakonec ta výše hladiny byla vyšší, než je výše těch protipovodňových bariér, které vyšší nemohly být vybudovány zase z důvodu, že by nebyly schopny technicky udržet ten tlak. Škody, které velká voda na severu Čech způsobila, si zatím nikdo netroufá odhadnout. Povodeň poničila domy, znehodnotila majetek obyvatel, zatopila firmy, školy, silnice, parky, auta. V Ústeckém Střekově se život vrátí po povodni do normálu až za mnoho týdnů. 13 000 lidí je tím velmi výrazně postiženo, museli opustit své domovy. Teď budou muset čekat, až voda opadne, budou muset postupně odčerpat vodu, vysušit domy. My jsme připraveni pomoci, to znamená, vláda vyčlenila finanční prostředky tak, aby například město mohlo nakoupit vysoušecí zařízení a pomoci občanům co nejdříve vrátit ten život do normálních kolejí. Myslím si, že teď Ústí v každém případě bude potřebovat okamžitou vládní finanční pomoc, tak aby vedení magistrátu a jednotlivých obvodních radnic mohlo, jakmile voda opadne, co nejrychleji začít uklízet a pomoct lidem zbavit se toho bláta, které samozřejmě je to nejhorší, co po těch povodních je, a musíme reagovat hodně rychle, aby to bláto neuschlo. Vláda schválila balík opatření k řešení následků povodní. Na obnovu dopravního spojení je okamžitě k dispozici 3,3 miliardy korun, a to nejsou konečné finance. Pro území postižená povodněmi kabinet dále uvolnil bezplatnou pomoc ze státních hmotných rezerv. Mimo jiné se jedná o výdej pohonných hmot, zařízení, materiálu a prostředků z pohotovostních zásob pro integrovaný záchranný systém a armádu. A to jsou takové ty nejnutnější peníze, které budou potřebovat v infrastruktuře, v dopravě, v pomoci obcí. A myslím si, že druhá záležitost je, co budeme schopni v tom dlouhodobém financování z operačního programu životní prostředí, ale i z jiných, jakým způsobem přispět na rekonstrukci infrastruktury, silnic, železnice, městské hromadné dopravy v Praze a tak dále. A druhá záležitost, jak přispět lidem na tu situaci, ve které se dostali, jak pomoci obcím, aby se z té situace dostali, jak také přispět na obnovu nebo do vybudování protipovodňových stěn, protože ať se nám to líbí nebo nelíbí, a všichni bychom si přáli, aby už to byla poslední povodeň, která nás kdy v životě potká, tak zkrátka není.